Takže startujeme a letíme. Budu to 16krát zrychlovat, ať to odsejpá. Máme nastavený ruční výběr vysílacího pásma a to 2,4 GHz a kanál 7. Tady je elektrické vedení, ale pouhých 22 kV, to proměníka nic není, žádné rušení. Takže 2000 metrů, tady vám ukážu, že bez parabol a jagy antének, plný signál. Pochopitelně fouká silný vítr, jako vždycky, když já někam letím. Letíme úplně bokem. Battery level is low. The aircraft will go to the home point in 10 seconds. Baterie slabá, 70%, a už se máme vrátit domů, bojí se. Takže 4000 metrů, bez parabol, bez jagy antének. Píše to slabý signál, teď už ne. Pět tisíc metrů, stále bez parabol, bez jagy antének. Ale jak jsem dal ovladač níž, tak hláška slabý signál, ale stále letí. A signál už zase dobrý. Máme baterii 50% a jsem zvědavý, jestli se stihneme vrátit. Takže návrat domů, ztráta signálu, tak to mě naštval. Ale bylo to jen pár stovek metrů. Vrací se na automatiku rychlostí kolem 28 km za hodinu. Zkusíme to ručně. A je to stejný. Slabá baterie, vraťte se urychleně domů. Co asi dělám, ty vole? Ajaj, to je zlý. Landing. Držím páčku nahoru a klesá. Jeden kilometr chybí. Stačil zvednout kameru a pak dosedl a ztratil signál a už se ani nepodíváme, kolik bylo napětí baterie. Takže najít dron, sedáme do auta a jedeme. Už jsme blíž, tak naskočil signál, tak to už dojdeme pěšky. Zapneme blikání a pípání. Já už ho slyším, už ho i vidím. Co pak tady děláš? Jseš nějaký vybledlej, bez energie. Tak vypneme blikání, pípání, koukneme na baterii, krásných 3,16 18V na článek. Dvě políčka baterie jsou zelené, takže krásné, baterie se neničí, teplota ideální. Tak jak pak vypadáš? Jako novej. Pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud se vám moje testy líbí, dejte odběr a těšte se na další videa. Ciao.